Na ve studiu se mnou spolupracovník Jan Zika. Dobrý den. Dobrý den. Tak jen, když se podíváme na noviny, tak v podstatě všechny hlavní britské deníky se dnes právě věnují skandálu okolo telefonních odposlechů, tak třeba Daily Telegraph, který máte připraven jako první. S čím přichází? Tak přichází s tím, že mezi lidmi, kteří měli odposlouchávaný telefon, tedy ze strany médií, konkrétně to byl ten hlavně ten deník News of the World, který patří právě do toho mediálního impéria Ruperta Murdocha, News Corporation nebo News International v Británii, to je ta místní pobočka, takže mezi těmi lidmi byli i příbuzní vojáků zabitých třeba v Afghánistánu nebo v Iráku, to ten celý skandál dále ještě zvětšuje. Ten odposlech měl tedy provádět právě soukromý detektiv najatý novinami News of the World, o kterém už se psalo předtím, a na zprávu už reagovali teď i ty spolky veteránů a další charity, a podle nich jsou ty odposlechy dokonce doslova nechutné a neobhajitelné. To byl mluvčí jedné z těch organizací, která se jmenuje Army Families Federation. A zároveň přibývá také teď dotazů třeba ze strany příbuzných obětí různých přírodních katastrof, jako bylo třeba tsunami a nebo také teroristických útoků. Zda také oni nebyli odposloucháváni, protože teď to vypadá, že ta škála, to množství těch lidí, kteří byli nějakým způsobem odposloucháváni, kterým bylo zasahováno do soukromí, je skutečně velmi vysoká. Deník The Independent, tak ten se zaměřuje na biznisové dopady. Podle něj právě Imperium Ruperta Murdocha je v krizi. Ano, tak už na titulní straně se dokonce dočteme, že třeba News of the World, tady to je vidět, tady vidíme stranu dvě, k tomu se dostanu za chvíli, News of the World, že dokonce ho opouštějí tedy inzerenti, že už 600 milionů liber bylo umazáno z rodinného majetku Ruperta Murdocha právě v závislosti a následkem této kauzy, a hlavně potom ty poslední ekonomicko-politické dopady, a na ty už se díváme právě na straně dvě, a to je, že premiér žádá to veřejné prošetření teď celé kauzy, no a hlavně, že také visí veliký otazník nad plánovaným převzetím satelitního operátora BSkyB ze strany Murdochova News Corpu, a Downing Street ten teď prý dokonce komunikuje se zástupci News Corpu o tom, že by měli ustoupit od toho plánovaného převzetí sami, protože upřímně řečeno vláda, David Cameron, teď vlastně neví, jak se k tomu postavit, protože si nejsou vládní představitelé ani jistí tím, jestli vůbec můžou tu plánovanou transakci nějak teď zbrzdit. Řada politiků, řada ministrů teď spoléhá také na zásah Ofcomu, to je regulátor v Británii, a na to, že alespoň ten by tedy měl tu transakci nějak efektivně teď zastavit, protože k tomu má ten mandát. Teď můžeme ukázat Financial Times, protože ten má na titulní straně právě fotografii poměrně ustaraného Ruperta Murdocha, mediálního magnáta. Ovšem analýzy se věnují i něčemu jinému. Je to jiné makroekonomické téma. Tak když se podíváme na slova z Bruselu. Ano, přesně tak. Brusel totiž podle listu doslova zaútočil na ratingovou agenturu Moody's, kritizuje tedy Brusel teď to načasování sníženého ratingu pro portugalské dluhopisy. Včera jsme viděli rozčileného Baroza. Moody's podle něj dokonce chybuje a zveličuje. Ty portugalské dluhopisy byly sníženy mimochodem na junk, to znamená odpad v překladu, o 4 stupně. Evropská unie teď hrozí regulatorním postihem. A Evropská unie kritizuje i ty zbývající dvě velké agentury, mimochodem to je S&P a Fitch, podle ní se snaží ovlivnit politická rozhodnutí. A mimochodem za Baroza se postavili i další evropští politici, tam to byl třeba ministr financí Schäuble v Německu, ten řekl, že je nutné rozbít doslova ten oligopol ratingových agentur. A komentář Financial Times potom také vlastně zdůrazňuje, že Evropská unie by spíš měla přijmout teď, v tom svém editoriálním komentáři zdůrazňuje, že by měla přijmout nějaký hlubší rámec a nějaký program vlastně výměny a garance těch dluhopisů, než se snažit o ty trochu pokusy možná marné ovlivňovat ratingové agentury. International Herald Tribune, tak ten dnes otevírá neekonomickým tématem. Když se podíváme na to téma, které přichází ze Španělska, tak sahá až do dob druhé světové války. O co jde? Ano, a týká se reakcí na skandál, který tedy sahá možná do 50. let, ale trval desetiletí, to se ještě přesně neví, do období tedy po druhé světové válce. U soudů se totiž přihlašuje stále více matek, které jsou přesvědčeny, že jejich děti byly v minulosti uneseny a nelegálně prodány pro adopce. Třeba tady na obrázku je právě Rodrigo Romero, to je ta starší dáma se svou dcerou. Ta třeba popisuje, jak se její předčasně narozený syn v roce 1971
ztratil a byl tedy pravděpodobně unešen. Ona byla informována o tom, že dítě zemřelo, ale vznikají tedy velké pochybnosti a žádá teď tato matka tu exhumaci ostatků a další vyšetřování, které by prověřilo, že skutečně její syn zmizel a nezemřel tak, jak se původně předpokládalo. No a tento případ je ale samozřejmě součástí celé té rozsáhlé kauzy, kdy zmizelo mnoho dětí, takže je možné, že skutečně se objeví další nové šokující informace. Jiné, ještě Wall Street Journal, ten se zastavuje u nové služby, kterou teď bude poskytovat sociální síť Facebook ve spolupráci se společností Skype. Je to tak, Facebook zdá se reaguje včera slovy Marka Zuckerberga na Google+, to je nová služba, nová sociální síť od Google, a Facebook by měl ve společnosti se Skypem nedávno tedy převzatým Microsoftem, poskytovat video rozhovory, videohovory po internetu, ale už se objevují první kritiky, protože ta nová služba prý má umožňovat pouze rozhovory dvou lidí, dvou stran, zatímco Google Plus už zveřejní